Čus Krabus, dneska tu pro vás máme další highlightový záznam ze streamu. Ať se to nezdá, téměř jsme nepili. Podcast na spoluhráče najdete pod videem. Teď už se jen pohodlně usaďte a chroupejte krevety. Cílu v rukách, světlo v duši. Teď, ano, správně. Tak, dobrý, jedem. Jedem. Fuck sake. To je jako nefér. Kámo. Ten ještě neví, že narazil na špatný gang, ty vole. Ale blbec. Mohl si dál, mohl si. Nemusel si střílet, kámo. Byl solo. Jo. Zvíře bylo solo. Jo, jo. Já nevím, proč to dělal. Tak dobrý, tady dáme zarážku. Ten měl koule z odsedy, jo. Tak, pojďte. Jo, tam, jak tam je to auto zaparkovaný. Auto pořád čiluje, jako jsme v pohodě, pojďte. Tak, jo, dobře, už jdu. Pardon. Macho, budeš dávat schody. Já nemám materiálu moc, ale. A pak rovně někdo dávejte. Okay. A řekněte, já pak dám to, jo. Okay, bounce, rovně jdu. Ty krásné, rovně. Ne! Dobrý, počkej, ne, dozadu ne! Dobrý, jedem. Rovně. Jedem. Fakt? Jo, dávej. Ježišmarja. Já taky full damage. Já ne, a jo, taky. Pitomej strom totiž. Jo, to je pravda, no. A to je čestka. Ich bin ein Berliner. Sakra. Pozdě, co? Salty, yes. Ne, meine, let's go. Meine liebe come ficke. Tuším zhruba. Bylo něco slušného? Ani ne. Cože? Ne, to je slušný. To je základní věta, kterou potřebuješ, když jdeš do Německa. Jo. To je jako pozdrav takovej. Ano. No. Jo, chápu. Když se tam lidi zdraví. Jakože pozdrav typu rozestaví koule a potom šťouchne. Mám killa, Gestalgore, mám killa! Dobře ty. Ha! Ah, to jsi ty, dobrý. Co to bylo? Kdybys byl enemy, tak jsi mrtvý, na tady máš miníčka. Nebyl to jasný. Jinak čete, já se omlouvám, ale když mlčím, tak to znamená, že mám mutelej mic a pouštím na sebe větrák, jo? Protože se tady potím jako prase. Počkej, jako ten fight už skončil, nebo... Nero už je tady, zbývá. Takže se mi zapalují lejtka. My se nás bojí. Všem se zapalujou lejtka. Tady se kdo ptá, jestli je Nero nějaký profi hráč, ano. Jo, já jsem dneska, právě ninja. Jsem dohrál ten turnaj, český jo, ninja. 5000 teďka zrovna a už jsem... No, kolikrát jsi se umístil, povídej. No, já ne... Měl jsi taky takovej unlucky jako... Mně se prostě stávaly strašně jako takové, já jsem spadl třeba, nikdo mě nezvednul, víš, jako... Já jsem Nerův trenér, takže to je záruka kvality. No, právě proto jsem zkusil tři, to bohužel. Gestalgore, my jsme to vyhráli ten fight, vole. To je za blbost. Na co se to tady koukám? Já končím. A dost, jdu spektatovat Mitrandera, vole, uvidíme, čem je ten háček. Ty fuck. On má háčky, že jo, to je ten háček. Mrtvej by byl, on kdyby byl enemy, tak je mrtvej, ale prostě... Neměl by šance. Jako, že se to stává, jako, že se to stává prakticky na denním pořádku, že na tebe enemy nabíhá úplně rovně. Mrtvej. Taky mrtvej. Vidíš tu rychlost? Na palce jsem dostal. Mrtvej. No scope. Můžu se zeptat, ty jsi říkal jednu slivovičku nebo litr slivovice? No jednu flašku, že? Neřekl jsem, jak velkou štamponu jsem si dal. To jsem nespecifikoval tohle. Takový to jak umazaný Filipovi, jo? Doktor povolil jen tomu na jině, co? Taková ta obrovská stanice. Ghost Rider Boy, dík. Moc. Mit je nejlepší učitel a Nero nejlepší učeň. To je jasný. Ano. Padavám. No padávan. Padávan, který přičil svého učitele. A Nero se totiž stydí jakoby natáčet svoje videa, protože se bojí slávy. Tak mohl bys lidem něco říct, že oni to moc neznají, protože nenatáčíš videa. Ale já myslím, že jsi to krásně jako řekla za mě, teďka jsi to úplně zvrnula, takže já jsem, už nemám to říct k tomu. Nero je strašně krásný chlap, jakoby. On kdyby jakoby ukázal svůj ksich světu, tak má tolik faninek před barákem, že by opravdu
To by byla nová meta, to by byla nová meta, chodit ven, prostě. Já nechci tohle. Žádný jiný chlap by neměl šanci prostě tady v republice už uspět u jakékoliv ženy, kdyby jakoby se předvedl. Právě. To dělá pro nás vlastně. Jako prostě v naší vesnici je jenom jeden člověk, co natáčí na Twitch a já prostě už nemůžu být ten druhý. No. Počkej, no už je vyhlašování, tak to já se musím jít zúčastnit, protože... Bych se podíval, jestli ti to vyšlo. Jestli ti to vyšlo na to čtvrté místo. Ty vole. Můžeš dát proslov, říkáš, jo? Děkovnej. Jo, právě jsem ho psal celou dobu tady. No tak jo, tak řekni aspoň nám, když se ti tam jako nepovedlo říct. Ne, to ne. Ne, tak Nero hlavně stihlo jakoby jenom kvůli tomuhle streamu odehrát jenom pér, že jo, tak nevím, jestli mu to bude stačit. No, já jsem odehrál méně her než ostatní, jo, právě. A stejně jsi vyhrál, no to je ty. Aby stihl krabý stream, že jo. To je Řek, hele, hoši, mám na vás 4 hry, pak musím streamovat. Přesně. Jak to je? Má ho. Má ho tam. Kdo ho má? Já. Super. A Nero, jak to máš ty, když jsi ten pro gamer? Já už jsem na dovolené byl. Jo, ty si můžeš dovolit dovču, jako prostě vody takhle z práce. No já právě nemůžu. Jedu na turnaj do Ameriky, do LA, v srpnu. Tak prostě máš stování prostě po krk, chápu. No. Hezky. Dobře ty. Co to je moje? Počkej. Hezky. Zrazím. 3, 2, 1, teď. To je moc. Maria! Teď. Ty kvéry jsou brutální teďka. Tyvo, typci, Enko! Typci! Alright! Dobrý. Jedu na ně. Okay. Okay. Oh shit, jaký heals? Měl by to fungovat. Ale nemusíš ten nadblock mít. Jo, to není jako defaultní, že ho mají všichni ten nadblock. To je zásobný modul do browseru. Takhle jeden. Rozbitej barák u mě, Gestalgore. To je česká apka, ne? Ten adblock. Myslím. To nevím. Jo, týpek. Vidím. Ta fokou do redy. Žijte, prosím. Žijem. Dobrý. Do byt. Ne, ještě tady je. Už shieldy. Už funguje, mám miníčka. Už si nefungoval pár let. Dominiku dobrou, určitě vyhrajou. Tu hubu. Mrtvej. Ty bys byl mrtvej dřív. Mrtvej. Sice jsem měl lag spike na 300, ale i tak bys byl mrtvej, protože na tebe mi to stačí, vole. No, jasně. Až bude perníček v shopu, budete se ho kupovat? Jo. Až bude perník v shopu, tak si ho koupíme. To jsem asi slyšet nechtěla. A mi tu už chytnul hladinku, teď už si začne být dobrý. A je to tady. Slabé povahy, prosím, mutujte. Mutujte na NEčku. Mutujte na NEčku, ty vole, vyšajíci. Ale ty, co už to máte za sebou, nemusíte. Já se podělám. Hele, v tom... Mám tady dvorce. Jo. Krása, Gestalgore, jsou tam dva. No kloš, druhej. Jasně. Tyhle, tam je to týpek, vy jste úplně i... Je to normál? Druhej tam. To rovnou. Ježiš, další. Co to je tyhle záhru tohle? Máš můj skarná. Ne, když jsem skarná, teď máš ty hovado. No.
Je jednáhodně od jezdy z děl. Jak jich mířil, ne, tyjo, týden a pak se rozhodl, tak asi po nich budu střílet. Můžeš vědět, kam jsme běželi, když tam byli ti typci. Ale ten z toho musel být úplně hotový, jak na vás koukal, ty vole. Ale vůbec nevím, kde to je. Já jsem tady slyšel střelbu. Já tady u mě, u mě. Vidí mě, týpek. Jak u tebe? Jo, tady prostě tam rozpadá. Vasu. Počkej, oni nevědí vůbec, co se děje. Nebíjte je, nechte je. Nebíjte. Tady máš chodně nechat klíče. Tak jsem přistál, děkuji. Děkuji. Aby se ho nepoškrábal. Oh, mrtvý vole, mrtvý jak vole do roku. Jsi nadělal do gadí, co? Trošku. Už ne, jsem to říkal. Říkal jsem si, co to je za špatný hovar, že mi netrefil ani jednou ranou, ty vole. Co to je, ty vole? My te, počkej, jsi sám, jo? On nás nepotřebuje. Já na trapu, ty vole. A byl by mrtvý, kdybych jim měl. Jo, teďka on sem dává trapu už. Mite, běž pryč, spadne to. Spadne to. Skoč zpátky. No, ty vole. Mě to spadlo. Počkejte, tam to. Jsou dva dole. Jsou dole úplně dole dva. Já nemám náboje, kámo. Nero, co to stalo? Jak to, že tě zabil takhle rychle? Kdo tě zabil? Já jsem to taky nezapomněl. Týpek? Jo. What the fuck, spadl celý barák, ty vole, co to je? No. Počkej, potřebuji trošičku back, vole, na chvilku. Uklidni to. Taky. Nemám pár, co se děje totiž. To je dobrý hovado, co je pod tebou, když jsou gore. Já pořád padám. Dead. No ještě, že tak. Co to bylo zase za bordel, tohleto, prosím vás. Jsem vůbec nevěděl, co se děje. Tohle byly full... Kukamaráku zmizela. Full primal, tohle. Kukamaráku zmizela, ty vole. To bylo jako Harry Potter. Ale nějaký shieldy neměli, borci. Ne, neměli. Mám minička. Pojďte. Rozdělte se. Super. Nerozdělím se. Já nemám žádný trapy, prosím, máte někdo trapy? Máte někdo trapy, prosím? Počkej. Ne, já mám jenom bounce pery, kámo. Trapy mám. Pojď sem. Jdu. Děkuju. Tam předtím mám chcípl, to já úplně trapoval na jistotu. Já jsem na to úplně tak koukal, říkám, tak jo, tak vidíme. Kámo, já jsem to mohl sestřelit, viď? A teď úplně vidím, jak ty tam na tom visíš. A říkám si, tak mám střelit tu jednu a mít ty dva kily, včetně mita. Jo, udělám to, nebo mu to neudělám. Hele, 9 kilů, já si fakt budu muset dát panáka, ty vole. A budu mít tak milion asistů. Ale počkej, já mám ten, jestli můžu dát heal. Máme oheň? Mám. Počkej, tak jo, dáme oheň. Mám takový pocit, že vánoční charitativní stream půjde na oběť alkoholu. Počkej, nedáme to až dál? Jo. To je rychlovka, ale asi jo. Super. No, shit, okej. Okay. Super. Říkala jsem, že to vypadá, že charitativní stream o Vánocích půjde na podporu léčby alkoholismu. Mojí, ale... Těm alkoholikům stejně není pomoci, to je škoda, to jo. A tak co s těma penězma teď, že jo? Nenudím tvoje názory, že jestli to baví, to jo, tak to je jak s fotbalem, nebo s jiným sportem, to prostě nějaké... Jiným sportem. Oni se zraní časem a potom přestanou. Tak jo, pánové, máme tady ještě 5 lidí. Jdeme si to kontrolovaně tentokrát. Chcete dost snipy něco? Já mám dost. Tak jsem v pohodě, čilu.
Okej. Tak nic, hoši, já jdu udělat ultimátní strategii. Mhm. Já občas nechápu, normálně ty lidi, jo, tady píše jeden, že chce permanentní ban na tenhle stream, tak nechápu, proč jsem lesl. Stáje. Okej. Vidím to. Pojď ještě jedno, prosím tě. Ty jo, tak to bylo kurva. Ten má rychlo palebnýho, ten... No. Ohoho, děkuji ti, dobrá práce. Jsi to zasloužil, ten to potřeboval. Red barn, červený barn mi te. OK, pane. Tady byl sám, stáje? Před barákem. Či nejdy. Jo, nejdy. Hit, kocour. U red barnu. Nemá shieldy. OK, nechápu, co, jak jsem tady zase dostal, ty vole. Ty vole. What? What is going on? Jsou propata šupé dolů. Hele, tady týpek nás pušuje docela, jako stavět neumí, ale... Já vím. Já na něj kašlu. No to zničíme, ne? Můžem ten spodek. Jeden nok. Tam je keříček ještě. Na těch 160. Co? Hele, ale to mi furt chybí. Furt mi tady chybí někdo jiný ještě. No. Ono tam zvedá ho tam i tak. Já vím. Kde? Tam vlevo, na 160, no tam. A co ten pod náma? Jo, tam je keříček, opravdu, ty vole. Doslova. Počkej, tamhle mi ten štve. Ten vpravo. Ten vpravo, mě taky. Tak budem pushnout ke Stalgore. Počkej, jak já budu střílet. Střílej. Nevím, jak mám kříček hitboxy, ty vado. Já budem mluvit. Já nevím, kde má hlavu toho vado. Dobře, ty. To byla ta tady. Pravo furt je. Já vím, no. Ne, to byl ten nok první, co chcíp. Furt jsou. Já nechápu ten hitbox toho keře. Já taky ne. Keře debilního. Já to nechápu. Kdyby to byl člověk, tak už tam má několikrát, si myslím, podle toho, jak píkuje moc. Besile. Ale nejsme v kruhu. Ale ten Vic je blbej, jako. Nejsme v kruhu, no. To je teďka náš důležitější problém. Máme nějaký healy? Mám bandáže, jo. No, já se vem. Ale dám ti. No. Oh tady. Shit. Něco jsem dropl, jede to dolů po střeše. Aha. Tady držíme tím pozici. Dostal, Vic dostal, minus 100 štítů. Zleva někdo střílí. To snad ne. Za nima někde. Ale už je. Vidím. Už ne. Dobrý. Já srandu, ne? Sorry. Hezkej knock. Ten keříček podle mě tohle. Jdeme zabít. Zjišťuju, jaká je situace, jestli se náhodou nezvedají zase. Že v tom lese někdo byl, ne? Furt. Jo. A pojďme dorazit toho, co jsem knocknul. Jo, jdem. Ten je pode mnou někde, ale nevidím ho. Je, hele, tamhle jsou ještě. Vicky ještě tady pořád. Na lesku, jo? Lak, ty vole. Já dostal lak tu nejhorší chvíli úplně. Oklej. Dobře. Pome. A ještě Vic, ne? Jo. Dole. Ne? Nevím, hledám ho. Není tady v té cihle? Ne, on už přešel. On už právě přešel, to zvíře. Skočil. Někde. Okay. Jo, je dole. Někde. Mějte vlevo, pod tebou, vlevo. Dole. Je u mě dole. Eskane. Dík. Jdem si pro posledního. Díky, zrovna. Díky, ne? Hele, slyšel jsem naposledy SE někde. Vidím. Přímo naproti mě v tom hajku. V hajku. Tak jo, to je no scope, hoši, to je no scope.
cítím. Ne! Ne, nebyl nouskop. 11 kills, boys. Thank you. Kolik mám, mě zajímá, kolik mám těch, kolik mám asistů, tyho. 11 štamprlí. Do prdele. Do prdele.